Negativní komentáře jsou nevyhnutelnou součástí každodenní reality. Nemůžeme ovlivnit, co si o nás ostatní myslí nebo co říkají, ale můžeme ovlivnit, jak na to reagujeme. Epiktétos učil, že to, co nás skutečně zraňuje, nejsou slova druhých, ale naše vlastní reakce na ně. Když přijde kritika, zeptej se sám sebe. Je to pravda? Pokud ano, ber to jako příležitost k růstu a zlepšení. Pokud ne, proč by tě mělo rozhodit něco, co není pravda? Tímto způsobem si buduješ mentální štít, který tě ochrání před zbytečným utrpením. Pokud mě ještě nesleduješ, něco ti uniká. Nenechej své emoce ovládat vnějšími podněty, není to snadné, ale klíčem je pravidelný trénink a vědomé rozhodnutí. Každý negativní komentář je jen zvuk, který může projít kolem, pokud mu to dovolíš. Připomeň si, že tvůj klid je ve tvých rukou a nikdo ti ho nemůže vzít bez tvého souhlasu. Není nutné bojovat s každým názorem nebo se snažit všem zavděčit. Moudrost spočívá v tom rozlišit, co ti skutečně může uškodit a co je jen šum, který nemá cenu tvé pozornosti. Pokud ti tohle dává smysl, sledování je logický krok.